ma je nuda, venku v Evropu štiu vietra, zapínam peklo, stroj, monitor, vekra. Už mne nebaví spátrať mi do her, zachrání mne Internet Explorer, virtuálne realita je mi bližší, celý svět mám na dosah myši, a na seznamu rozkrknu první článek, přehledy na stěhovanějších stránek, na prvním místě s přehledem www.freevideo.cz. Co to asi bude, zač si říkám, na odkaz bez rozmýšlení klikám. Vyber si videa nebo obrázky, všechno plný obrazový lásky, hlavní hrdinové miny románů jsou na slunci jeho milohodný krásky, takže jsi si do ruky vem, když kouká na porno vem. Po mně kontrolní otázka nemine, už vám bylo 18 a noči ne, tohle je dokonalá metoda myslí, jak zabránit přístupu mladiství, bez první fotky na mě kouká nějaká paní, paní nahá a nahej pánaní, jak se jdu po stránce dolů, tak vidím, videa se řazení do kategorií, alkohol, amatéři, anal, aziatky, babičky, banány, bikiny, bradavky, perfektní postavy pod lasky polikání, tahajky, toalety, trestání, trestání. Ten si videa nebo obrázky, všechno plný opravdový lásky, hlavní hrdinové hry románů jsou na samci a umělohodný krásky, na joystick do ruky vem, když kouká na porno vem. Po pár hodinách už mě to tady nebaví, teď je to dovnitř a ven furt to samý. Jenže ono tady kromě porna nic není, i když bacha, možná vidím něco o vaření. Video, kde holce teď řebník o povradě, se jmenuje sandwich na zahradě. A ty dva borci, co si jí nechají polovat, nevypadaj, že by se chystali stolovat. Teď já vůbec nevím, co to všechno znamená, všechny ty zkrátky názvy, všechny ty jména. Zkusil jsem kliknout na kategorii šívej. A tak jsem poznal Michala Horáka. Vypadaj si videa nebo obrázky, všechno první opravdový lásky. Tam je hrdinové hry románů, jsou na sanci a umělohodný krásky. Někdo říká, že nekouká a drží hubu, sejdeme si na RedTube. Děkuji.